Neříkej to. Dneska večer jste nevyhráli. Zkuste to příště. Dneska večer jste nevyhráli, zkuste to příště. Zbytečně máš blondětý vlasy. Je tma a já a ty nebudem lirický. Budem se dívat na televizi, jíst a pít a chodit na záchod. Není za co demonstrovat. Mohlo by být líp, ale zas tak špatně ještě není. Klidně. Můžeš odejít a můžeš se vrátit. Nemusíš odcházet a nemusíš se vracet. Tady se nic nestane. Dnešní večer není jiný než ostatní večery a zejtřejší. Nejspíš taky nebude.